Za normálních podmínek by k nám Hanka došla klidným krokem, ale teď doběhla, protože i my budeme běhat. Představíme vám Run Tour. Co je to Run Tour, kde se běhá, proč se běhá a tak dále, tak to všechno představí naši vzácní hosté. Vítáme tady Barbaru Huckovou, výkonnou ředitelku nadace Leontýnka. Dobré ráno. Dobré ráno. Taky vítáme zrakově postiženého běžce z nadace Leontýnka, Robina Kačerovského. Dobré ráno. Ahoj. A taky je tu Richard Valoušek, organizátor Run Tour. Dobré ráno. Moc vás tady vítáme. Dobré ráno, asi začneme tím nejdůležitějším. Kdyby náhodou ještě někdo nevěděl, co je Run Tour, tak prosím představte nám tento projekt. Jasně, takže jedná se o běžecký seriál. Je to pro úplně všechny lidi, co chtějí běhat. Pro amatéry, pro začátečníky, pro rodiny s dětmi, protože tam máme vždycky dopoledne pro děti, pak máme ty dospělé závody a je tam 5 a 10 kilometrů, takže takový pohodový tratě a dětský závody na 500 metrů a 1000 metrů. No, pohodový tratě. My jsme teda s Hankou běželi 5 kilometrů, pamatuju, v Liberci, do kopce, z kopce a bylo to teda šichta. Jak nejlépe natrénovat na Run Tour? Vy jste chytli tu nejtěžší trať, kde opravdu to je hodně do kopce. A hlavně neběháme. No. Což jako většina těch běžců, co tam jde, tak si říká, já neběhám a pak prostě to dojdou, doběhnou a je to super. Ale každopádně připravit se, podle mě, tu 5 zvládne podle mě úplně fakt každý. Nám ty běžci opravdu fakt docházejí do toho cíle a my na ně čekáme, mají na to hodinu. Takže to si myslím, že je fajn a většinou ty tratě jsou po rovině. Opravdu jako jsou to rovinatý tratě a ten Liberec je velká výjimka. A v jakých městech tedy se letos Run Tour už běžela a případně ještě poběží? Tak já si nebudu vyjmenovat všechny města, většinou to jsou krajská města, takže ty největší. A teď nás čeká ještě Brno, to bude příští sobotu 17. září a Praha 1. října a velký finále potom ještě taková novinka v Pardubicích na dostihovém závodišti v listopadu. Run Tour je spojeno s televizí Nova a taky s nadací Leontýnka. Jak společně pomáháme? Tak nadace Leontýnka na první Run Tour vlastně jsme byli pouze účastníky a podpořili jsme účast zrakově postižených běžců a vlastně následující 3 roky participujeme stále stejně a máme to veliké štěstí, že jsme podporováni finanční částkou 50 korun z každého startovného, což je dorovnáno Českou pojišťovnou a daří se tyto finanční prostředky každým rokem do koruny rozdělit mezi střediska rané péče v celé České republice. Už tady máme dokonce i fotky, pěkně z Run Tour. Tady, když se podíváme. Hele, tamhle Richard normálně, v bílém triku, vidíš ho? No, podívej se vepředu. My jsme se plazili vzadu, Richard vepředu. A tam hned vedle máte průvodce. V té vestičce tam máte Ano, průvodce. a možná by bylo dobré zmínit našim divákům, kdo je průvodce, jak pomáhá. Tak to je možná otázka na Robina, jak může průvodce pomáhat, ale je skvělé, že na Run Touře většinou právě amatérští běžci se nabídnou jako průvodci, chtějí to zkusit, ale asi tu zkušenost zrakově postiženého spíš Robin zprostředkuje. Tak vlastně pomáhá tím, že vlastně tomu zrakově postiženému, což jsem třeba já, tak vlastně jakoby ukazuje tu trasu, běží před ním, aby vlastně věděl, kudy běží, protože jak nevidí vlastně jakoby kudy běžet, tak aby někde jakoby nenarazil nebo neklopítl. Robine, máš můj obrovský respekt jako jakýkoliv člověk, který se zrakovým postižením se zúčastní Run Tour, protože já sama jsem běžela, oči mám v pořádku a musím říct, že v tom terénu jsem měla velké problémy, abych neklopítla, abych nezakopla o nějaký kořen. Jak to vnímáš ty? Máš někdy velké potíže nebo prostě už si naučený běhat, třeba zvedáš více nohy nebo máš na to nějaký trik? Lze vůbec bez těch očí nějakým způsobem si to vykompenzovat ty oči? Pouze ten vodič spíš, asi. Hlavně vodič mi vlastně jakoby říká, co jakoby se děje přímo na té zemi, co tam je, nějaké nerovnosti nebo tak. A nejhorší jsou jakoby přechody, takže třeba ze stínu na sluníčku nebo tak. Už jsi letos, Robine, běžel, poběžíš ještě, trénuješ? No, běžel jsem, teď vlastně poběžím v Brně a trénuji taky. Můžeme zmínit nějaké konkrétní částky, které už byly předány, co se vám podařilo? Tak já jsem moc hrdá a patří dík všem běžcům, že se nám podařilo rozdělit za minulá léta 1 800 000, takže to je skvělá částka. 1 800 000? Přesně tak. Paráda. A letošní cíl pro rok 2016? Letošní cíl je 1 000 000, což bylo i v loňském roce a v tuhle chvíli máme už přes 900 000, takže doufám, že přes 3 závody to opravdu doženeme ten 1 000 000. Ono možná to slovo závod může někoho vyděsit, ale je možné ten závod klidně, jak jste říkali, i projít s kočárkem, projít prostě si to procházkou. Není to žádná ostuda?
Já říkám, že to je spíš takový běžecký happening. Medaily dostává každý v cíli, takže v podstatě To je každý pravda. vítěz. I já jsem ji dostala. To je pravda. Běžecký tričko, takže v podstatě jakoby opravdu takový happening, kde si to jde užít celá rodina, má z toho ty zážitky, má z toho fotky zdarma, který si doma prostě vytisknou, dají si do rámečku. Pak nám posílají fotky, jak mají všechny ty medaile seřazený a ty trička, ty fotky, takže já to spíš beru z tohohle hlediska a samozřejmě vítěze vyhlašujeme, to je jasný, ale vyhlašujeme je všechny, i ty poslední. Navíc osvěžovačka, tady koukám, hezký holky běhají, hele. Jo, je pravda, že jsem tam dostala do obličeje nějakou hadicí. Tuším, pamatuju si dobře, že tam někdo rozstřikoval na závěr vodu a to bylo hrozně příjemné, protože my jsme chytli opravdu i velká vebra. Já si pamatuju, jak jsem doběhl do cíle po těch 5 kilometrech a nikdy jsem nechápal, jak na sebe hokejisti můžou lejt tu vodu, že jim to nevadí. Mně by to vždycky vadilo, ta studená voda. Jsem doběhl, takhle jsem padl. Přišla nějaká holčička, říká, pane, můžu vás polejt kýblem? Za ten kýbl, chrstla to na mě. Bylo to strašně příjemné, bylo to jako skvělý, fakt je to skvělý. Pojďme ještě prosím na závěr pozvat naše diváky, ať vědí, kdy, kde mají být a v čem tam mají být, že asi samozřejmě ve sportovním oblečení. Jasně, takže sportovní oblečení, dokonce to i půjčujeme na tom závodě, takže kdo tam přijde opravdu jako úplně jako bez oblečení, tak může si to tam půjčit. A teda 17. září v Brně registrace na rantour.cz online i na místě, takže to je asi to hlavní. 17. září za 10 dní, tak se přijďte proběhnout s námi, s nadací Leontýnka. Rantour na vás čeká.